Mě tak nebavilo, ale prostě teďka mi to začalo hlát celkem dobrý gody, třeba Afroditu mi to dvakrát už hodilo, jo, a tak s tím už se dá pak. Mám 12,5 tisíce favorů a 1300 gemů. Tak gemu? 1300 gemu? No. To jsem si žádný nekoupil, já prostě nevím, odkud tě mám. Já jsem moc neutrácel od bety a mi to zůstalo. Aha. Jasný, no. Tak zde nějaký týrovali máš teďka za ty first viny. Oh, nice, kukulkan. Mír, paráda. Musím Odin asi vyhodit. Tore, jsi spokojený? Ne. Chceš trade? No já jsem zkusil do toho Odina. Dobrý, okay. Teď už jsem celkem spokojený. Jmír mě baví tady. Ne, že mě se moc kukulkan hrát nechce. Ale jo, bude sranda. Ale ještě zkusím za to koupit a trainout. Mně se, že jsem toho Ymíra nestihnul do expedit do bety, aby mě to dalo ten skin exkluzivní. Jo jo jo, ten je moc dobrý. Taky ho nemám, no. Já jsem, my jsme hráli, že jo, Toreto? Že pak jsme vůbec ani no. Nevěděli. Pak jasný, byla taková ta ten čas lolka, no a pak už jsem to nestihl. Měli jsme to úplně stejně s kamošem, akrát, že my jsme začali asi 2 týdny po betě hrát. Jo. Takže to nás naštvalo. Mhm. Pak jsme znova začali hrát, že jsme jako si všimli nějaké akce na ty ikonky PewDiePie, ne? A všichni no. Jsme to chtěli. Tak jsme zase začali hrát, no ale taky bylo už 2 dny pozdě, jo. Před 2 dnama to skončilo. Vždycky jsme byli jako tak nějak opoždění. No já teď ani v kompu nic jiného nemám. Si dělal čistou instalaci, mám tady čistě jenom Smite. A jo vlastně, když není celo ještě Windows tak. Ne, ono ti to ne, to ne, to ti všechno nechá, ale já to nemám rád. Nechá. Jo jo. Já nevím, já si bych taky možná udělal tu čistou. Já to mám rád, no, když to čistý, prostě když si instaluji Windows. No, tak pojedu to máš přes ten update, ne? To jo. To máš přes ten update, co ti vyskočil, že? No. Ale ono to ještě, že automaticky, jakoby, ono to dává ve vlnách a samozřejmě první jsou takový ty testři a tak. Tak jsem si to dal přes ten Microsoft Mediatol, nebo jak se to jmenuje. Já si radši zase počkám, protože aby to nebylo tak nedodělané jak ta osmička. Mother bloody. Mother bazí. Nebo bych tě tímhle tím třísknul, bys tady upad. Jsem všeotec, ty vole. Já vám chci líbit jeden šibou, už se budete líbat, jo? Na to bych nemusel ani třískat, to bych skočil. No, já bych si uletěl. No. On vždycky, když skočí, tak pak spadne na prdel a odrazí se, dívejte. A jo, to ani nevím. Já nic, já dělám jenom díry do ledu. Nebo díry. Ježiš, oni jsou nějak blízko. Ahoj. Tak co, jdeme na ahoj. Jak se to hnedka taková řezba, ne? To je hníko, zapravdu. No, já jsi už mám první start. To bylo kombo z mojou útrku, víš ty. No, já jsem spokojený. Kill, assist, start. Ultimce, vysvět pasivce, tak. Spokojený. Mě baví hrozně trolit tou zdí. Máš blink, Bazim? Ještě ne. No to ten se ale kup. Já vím, ne, tohle. No a to je opa imir s blinkem. Hej, co to je? To je ten humbac. Co to jí skákalo? Nějaká planeta? Jo, no. Má nějaký skin pěkný. Jo, hodně. Se mi líbí ty skiny, co zbudí a byli. To je vesmíru, ne? To je vesmírní. Hele, jo, vesmíru. Jsem toho robí dal kritika strnečka. Super. Ten ho pěkně rozmáhl. Ty dostávají jak malý. Bych mohl healovat, když jsme to. Takže na tom hepovi vidím něco, že umírá, kdo má něco to. Ty vole, proč se mi to frýzuje? Běháš tam někdo ve sněhu. To už nebělám, už to asi jede. Dík. Jsem bez many, asi ještě musím koupit ten. Mám ultinku ready. Salvu ještě no. Jocho.
Tam mně přijde, že to moc nehýluje ty srdíčka. Mám to na jednice, maxu jedničku. No jasně. Vedle. Ale tak víš co, vy to se berete, ty srdíčka mu to hodí ještě manu, takže já na tom udělám. To mi to dá manu? Tyhle to ani... Za každý srdíčko 30 many. No, jak no, tak to potom na... Creepové, tak jsem normálně dostal... Lak. Ředuš něco v pořádku. A zaslaš. To je prostě asal. Máš moc efekt. Creepy, jo. Takový creepy. To není dobré. Ty už máš taky ty Windows 10, Reta? No. Tak to je tím, mě to taky set poměrně. Musím počítat nějaký page nebo tak. Vůbec nechápu to. A já to nechci. Hej, letí na mě ten. Letí, letí, nebuďte u sebe. Tak to... Smula, kámo. Ještě jsem to stihnul, 53 života. Hele, hraje ta Kali vůbec? Je. Yeah. Doprčit, zase mám freeze. To je něco, já... Takový freeze obrazovky a zrazu jsem u nich. Sraž, Nejtka tam měla tu pastičku, jak když takovou. Pohoda. Proč mi to teď frýzuje? Předtím to nefrýzovalo. A? Už mám error. Nějaká chyba tam byla. Co máš za error? Nevím, já jsem ho rychle zavřel. Ale to funguje, jede. To už to dělala, můj kny? Tady všichni, ježiš, ta Kali nic nedělá, ona tady jenom chodí. Jo, už nic dělá. A to má tři asisty. Mě úplně štve, který dává asisty za nic. V té aréně. Na Conquest už se asi musí zasloužit, že dáš tu nebo tak něco, ale... Už běžím. Teď prýš. Dobře, to je nemyslený. Ty, on to přežil. Jak to, že na něm vidím, že má málo životů, když tady není Thanatos nebo někdo takový. Ale já si pro něj dojdu. Tak si děláš pítel, on to stíhnu. Dej mi srdíčko, má málo životů. Pik. A věžka, máš ještě mínu. To si zkoumal. Srdíčko, dej mi srdíčko a věžka. Ahoj, další srdíčko. Viděli jste Agnio? Ne. Kámo, to má cooldown. Má cooldown. A? Jo. Další. To jste neviděli. Ještě 5 sekund cooldown. Kup si cooldown, Revan. Dej mi manu. Kup si redukci. Nemám sound, nemám. Nice. Nechci trošku přijít k nám. Vedle. Jak to získal ten takhle? Kámo, to simčko dalo damage do všech. Ty vole, dobře. Co to bylo to? Můžu? Já mám manu, ty vole. Já klidně můžu házet ulti. Já mám manu, tady. Jo. Jak ho zašláp? Z toho Thora zašláp s tím Odinem. Jo, zase asi tupe. No a ty parchante, to máš za to, jak chci zabít Pazuma. Vyjde na asi prostě, ale fakt nám prostě na sebe. Já taky ne. To má Odin nebo kdo to má? Já nevím, možná Odin, možná Kali. Já to má Kali, to... jo, to má Kali vlastně. Ona dává větší damage, když má ubráno.
Jo? Jo. Ty vole, toho to zabije. No, ne. Já jsem úplně bezmáný. Prosím, vždycky mi to krytne a teďka, když potřeba, aby mi to krytlo, tak nekrytne. Hej, tam dodá tam jsem spokojený, pánové. Kde jsi vzal 5 kg, ty vyžírka. Ten takový gabo já s tím kukulkanem. A já nemám ani nohy, to je špatný. Viděli jste? Jsem se schoval za kukulkana, ho to zabilo. To od tebe nebylo hezký. Nebylo. Už jdu. Karma mi to vrátila. Tři mrtví, jo. Hele, já jsem dostal hold the line. Nevíš na co. Ten Thor je plavnej. Nebo Thor, Odin, tak. Odin, tu. Dáme. Vždycky ten skok, ten dá takový damage. Taková no, tím štítem to je dobrý, no. Ne asi. Hodí štít, pak boom, skok, 600. Ty jakou pecku dostanou, ty vole. Hej, a jak to je s tou tvojou pasivkou v té ultině? To se stakuje do nekonečna. Jestli do nekonečna, to nevím, měl jsem nejvíc 8 staků. To ale to tam nepíše, možná. Nevím, netuším. Jeee. Mám tam to, tenky tam na ně. Kurňa, všichni nějak moc daleko. Je to nějakou... Jestli. Ta ulti do toho kukana byla fakt čprová. To Aj, to zrovna musíme to spáčit. Tamhle to srdíčko nejdu teda. Už jsem viděl, jak tam padám, víš co na ní. A on musí odskočit. Koko, ty mají málo. Skočíme tam? Já mám taky 200. Já mám 600, no, mám taky tady málo. A já zkusím nahealovat, ať tam pak do ní může žít. Já přece jenom budu vzádu. Říkal, že mám blink, mě bych tam šel. Kurva, on mě musel ten Thor prostě zase. Já tam byl. No. Ale pěkně. Co to byl? Aspoň jednoho jsem trefil Uldingo, aspoň jednoho, ale chtěl jsem mít druhý. Já mám naštěstí to, co mě regeneruje ty 2% HP. Nebo jak to je? Mě tady stačí chvíličku počkat a tu doplněnej. Tak já mám Odin 8-2. Nice, jsem nevěděl, že už máš tolik killů. Čivo, kde jsi to vzal? Odin je strašně lehký a strašná prdel, víš co? Já vím kam, že ho dával, jsme vždycky kombili. Jo, bratr vzal ze vysa. Taky bombo kombili. Jo, to je dobrý. To Odin je. Hlavně on to, on s tou ultinou z toho se nedostaneš z té ultiny, to za prvý. A za druhý to za... Tak běž. Uskočej, například ta Nate uskočí z ní. Ti, co no, můžou skákat, tak není, ti uskočí. Se dostat, no. No je, se tenhle ten, co jsem si koupil, je to dobrý. Ale to mě bavil dřív ten Fenrir. To je zajímavý.
To jsem hrál dneska na tom denním modu, mi ho to hodilo. Jo, dneska je ten denní mod úplně luxusní. Jo, je to hrozná prdela, já jsem to jako asi vydám. Jsem nejlepší, tak to dělal nejzupatřičko, to jsem teda prohrál. Já už můžu jít na ně, já jsem ready. Já už mám hlavu právě v pátek. Ale koukejte, kámo, tak toto bylo hodně nešťastné. Já jsem dal trojku a přímo do té Janusové té. A i když projedeš tak. Takže že jsem to neviděl, to mohlo vypadat komicky. Jo, to tam jedeš a pak do toho spadneš. To je snad. Tohle je strašný kurde. A rychle dejte věšku. Tu věžku nedáme. Tu věžku. Ow! Mám 70, jo? Není dobrý. Kup si ten, ten co mám já. Ten na regen hápek. Plnost Gaia. To nechci. Jako je to dobrý, no. Pěkně dobrý na tady to. Ty, co mají hodně životu, to je dobrý. Mně ten přišel hrozně předražený, vzhledem k tomu, že dává jenom 100 HP. Jako jo, 75 magic resist. No, hodně prostě ta pasivka. Jo, ta pasivka, to je jako má 2 pomoci. A já teď stavím Soul Reaver, aspoň aby dával nějaký damage. Já to vzal vysloveně na regeny, víš co? Máš 9-3, evidentně to funguje. Tak mám salvation už. Co tak Kali, 2-3-14? Jsem zase hrát. No teď koukám na ní, ani nevím, že je ve hře. Nic neděláš, teďka ten pílo. A Kaspoj nefeeduje. Top kills Odin, top gold Kukulkan, top player damage Kukulkan. A u nich Agni, Agni Janus. Se ale divím, že Odin nemá top damage. Tím skokem fakt dává brutální pec. Protože to všechno vyžírá, neznáš Toretta. Ahoj, Nid. Bohem. To jsou já, vyžírka. Kam jdete? Nikam nejdete. To já vždycky tady. Ano. Bum, kritik do toho za 400. Tam. Vazíme, ale tu ješ Pantheona? No to je ono. Tou ultinkou, jak jsem ti ho povyžral. To já chci toho Januse, ten je tam docela lákavej. Jo no, ten je. Chcete něco vidět? Ne. Ej, vole, on ho dal. Neškej, už jsem nedomyslel. Nevadí. Neškej, ten je to třeba. Jo, vyšel jsem to. Ten dal to zdvihnout si ego. Já jsem měl taky v plánu něco podobného, no. Pojď, jdem ho. Já ho blokuju, vole. Já vím, úplně nejvíc, nemohl nic. Jsem mu stal přímo před ksichtem. To bylo pěkný, jo. Vždycky bude nejvíc naštěvané někdy. Jo no. Někdo si s tou bude přes ksít. Proto hraju přesně tuhle hru. To je nejvíc prostě rofl takový ty situace. Na oku bys to neudělal. To ne no. 10-3-9. A na oku je třeba lepší, že se kamerou můžeš kouknout na ostatní linky. Ten to na tom špatně neudělá. To sice jo. A tady to je aspoň takovej ten těžší ten. Hlavně pro toho junglera. Ani nevím, co se děje. To je to!
to nedal, ty lamo. No, trošku už bylo. Stane se. Ty vole, ty tam jsou, ty tam čekaj na můj štít. Až se tam roztrhne. Pej, ukaž nám Humbac, to s nějakou akcičku. Humbac, dívejte na něj. Vidíte Humbaca? Jo. Hej, tu nejsem skoro trefil. Jo, 30 vteřin ještě. Už je dlouhá smrt. 40 sekund ulti. A je toho zabije. A škoda. Tam má někdo hrozně málo, ta nít. Nít? Humba sakry. Jen už to s tou útingou moc neumí, jak vidím. A ta nít to střílí taky na kudel. Ale už se mi stalo, že jednou Janus z jejich báze vystřelil a mě to zabilo na naší bázi. Jo, já jsem to taky tak udělal, že jsem když byl včera ten mod. Kámo, já jsem tak zabil, dvakrát jsem tak zabil hel, přes celou mapu, jen tak jsem to hodil, víš co na cooldown, protože než jsem došel k enemy titánovi, tak toho ne, tak no. Už stejně cooldown byl načetlej, tak jsem to hodil a boom. Víte, já taky, já říkám ty vole, konečně, a najednou mrtvej, vole, kau do prdele. Pojď, pojď Bazimu. Tu už jdu, vole, já jsem kus ledu, ale to chvíli trvá, než to dojde. Tak kdo chce umřít? Thor. Tankuj. Yeah. Wow. Pojďme to říkat ještě trochu tryhardnou, kde to vyhrajeme a ať máme pokoj. Okej. Tak, chci vyhrát. Takže blink. Co? Co? A uklidně. Jdem, podvěží. Co, kdo mi ho vyhrává? Tady je hlavně úplně dobrý divování tady. Nějak na louku. Ne, asi. Tady prostě. Ajo, jo. Věště nezabere na 5 hitů. Věště nezabije na 5 hitů, jo. Což je v louku normálka na takovým malým levelu. Ty máš ještě někdo heal? Kočíme na něj, pojď. Malým levelu, no já jsem max level. Jako, myslím, pan byl pořádný, prosím, myslím, hlavně. Janu. Pojďte, zase je yeah. Kámo, já bych vlastně trefil. Já jsem se soustředil trošku na tu věž. Oni se hlavně všichni soustředili, ty vole, Odin. Bacha, Odine! Ježiš, ten je nesmrtelný. Může by tě to regeneruje, ty vole, jo, docela tě to regeneruje. Vě proč? Já pamatujete ještě, jak byl Kukulkan, jak nebyl Kukulkan, ale Alkuan. Jo, já jo. Já jsem ho už hrál v té době a měl jsem snad na Mastery 1. On byl dobrý. Ale mě teďka já ten Alkuan baví. No protože oni pak netrefili boha. On ten Alkuan není ten, jakoby, no tohle lítací potvora. Yeah. Já teď nevím, co to byl, ale jsem to čet, já vždy většinou čtu na wiki, aspoň jenom co jsou ty bohové, tak je zajímavosti. Jasně. Ale teď nevím. Spokojen to regeneruje ty hápka i tu manu. Co jo, koukám, regeneruje to docela dost. No ale už co, mě si můžeš říct o heal, já už dávám teďka healy snad za 100 pade, jedním samíčkem. Už jdu, mám všechno ready. Nech to. Nice. Tak co, jdeme na ně? Žejem. Jej, bazíme. A to blinkne na někoho. Blink? Musím, počkej, un 20. Já do toho spadl. Jo, jsem si hele, a. Počkej, někdo bude to? Dobrý. Ten to dobrý. To mě skoro zabil, jak tam hodil tu zeď. Jsem tankoval zrovna Fénixem. Ne! Oh, aha, on měl vyskvěl. Nice, výhra. Easy game. 11-3-16, spokojenost. Ty vole.
6623. 5720, moc ne. Jsem to pohodil. Jo, to docela jo. Mám přesně 12 500 to. Ale já jdu teďka skočit do sprchy a tep. Že nevím, jak se to udívíme ještě než přijdu, ale když jo, tak klidně. Já už tady potom asi nebudu později. Jasný. Ale tak zatím už jo, díky za hru. Jasný. Jo, taky. Čau, dík. Čus, čus. Tady dodáme to? Dáme arénku nebo co chceš říct? Jo, můžem dát arénu. Tohle zatím odpojím teda, až na to přijdu já. A zimlý, si... OK, hoši, takže stream... Nevím, jestli ještě bude stream nebo ne. Ale když jo, tak to napíšu zase na Face, že online, a jinak díky všem za sledování, co se dneska koukali a budou třeba koukat na záznam, a díky všem za aktivitu v chatu a tak podobně. Tak zatím.